Dobrý den, jmenuji se Robin Král a musím se vám k něčemu přiznat. Mé srdce i duše patří Jehovovi. Někteří moji kamarádi tvrdí, že Bohu přináším až moc velikou oběť, ale já vím, že přesně to je mé poslání. A čím více ho naplňuji, tím jsem šťastnější. Celou svojí bytostí bojuji proti zlu, především proti alkoholu a jiným drogám. Přitom mi asistuje celá armáda mých věrných spolubojovníků. Jsou to bratr Dušan, otec Kristián a zde výčet nekončí. Mohl bych pokračovat dále, třeba i tebou. Přijď se někdy podívat na naše kázání. Více informací nalezneš na www.zetinka.cz. Poslední dobou mám však strach. Cítím Jehovovu přítomnost intenzivněji než kdykoliv předtím. Snaží se mi snad něco důležitého sdělit? Jehovova pomsta! Ježíš Maria, snad si nezlomil nohu! Ty smrde!